Zdarek lidičky, já vás zdravím u dalšího videa. U takového krátkého videa vidíte sestřih Hraška v akci za letošní sezonu, která byla poněkud krátká. Bylo to takový zvláštní, protože těsně před sezónou v dubnu jsem povozil kluky z Jedličkova Ústavu v Sosnové. Určitě jste viděli video. A bohužel rozbila se tam převodovka, takže byla patálie s převodovkou. A co se dá dělat, muselo se to opravit. No a zbyly nám dva závody, které jsme odkroutili. Mohli jste vidět, že jo, ze servisu video a onboardy, které vás nějak asi moc nezajímaly, jsem koukal. On ani ten servis nebyl nějaký extra na sledování, nebo to sledování tam nebylo takový nějaký. No a tím asi letošní sezona pro nás skončí. I když ještě z 13. října jsem koukal, že je poslední závod sezony od Auto Racing Cupu. Je to okruh Bechyně. My s Mílou jsme na váškách, jestli máme jet nebo nemáme jet. Já nevím. A víte co, já vám tam fláknu anketu. Napište tam, jestli máme jet závod nebo nemáme. Okruh Bechyně, je to super, je to na vyblbnutí. Mně se to líbí, koukal jsem na nějaký onboardy a záběry z okruhu Bechyně, docela parádička. Je to v nějakém areálu u letiště v Bechyni, nebo na letišti v Bechyni, a bomba pecka prostě. Takže hlasujte do agety a když tak nám pomůžete se rozhodnout, co a dál. No a já nebudu kecat víc, a jukněte se na Hrášoldu, jak to zvládnul letos ty dva závody. Odebíračka, sdílečka, jdeme na to. Pojď.
to tady. Ah, that's fine.